Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřiny. Petřiny. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Veleslaví. Přestup na autobus směr letiště. Transfer to a bus that is going to the airport. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Veleslaví. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Bořislavka. Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Davidská. Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hradčanská. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hradčanská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Staroměstská. Staroměstská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na linku B. Můstek, přestupní stanice. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiří Hospodě Brat je uzavřena. Dear passengers, the Jiří Hospodě Brat station is currently closed. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, muzeum, přestup na linku C. Muzeum, přestupní stanice. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiří Hospodě Brat je uzavřena. Dear passengers, the Jiří Hospodě Brat station is currently closed.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míru. Náměstí Míru. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiřího z Poděbrad je uzavřena. Dear passengers, the Jiřího z Poděbrad station is currently closed. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Flora. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Želivského. Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická. Strašnická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Depo Hostivař. Depo Hostivař. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train.